máte, prckové, čau. Jejda, co s váma doma udělali, že jste tak hodní. Neříkejte mě, že neumíte řádit a blbnout. Co? Mám vás to naučit? Pojďte za mnou, honem, ke mně, pojďte ke mně. Já vás to naučím, protože já jsem opravdický mistr světa amuleta v řádění a blbnutí. Jmenuji se Jirka a budeme si dneska kamarádi. Jak... Táta je taky Jirka a taky umí řádit a blbnout na 100%. Ne? Tak ho taky nauč. Tak... On spravuje auta, aha. A Zlatíčko, jak se jmenuješ? Klaudínko, tak já tě dneska naučím řádit a blbnout na 100% a pak ho tátu naučíš, jo? A mamka umí se smetákem být tátu? Ne, umí se. Tak kluci a holky, nachystejte ruce, dáme si placáky a plácneme se, jak to kámoši dělají. Čau, nazdárek. A jak se máte, prckové, co? Čau, čau. Vy se máte dobře, ale to jsem asi nechtěl slyšet, že dobře se mají úplně všichni. Vy se dneska budete mít ještě líp, jak dobře. Zkuste vymyslet víc něco, jak dobře. Jak se máte? Dobře, to jste ale grešně vymysleli. Z dobře na dobře, to jste vymysleli dobře. Víte co, já jsem kouzelný Jirka, tak co říkáte tomu, když se a teďka budeme mít kouzelně. Platí? A schválně, já vás teda naučím řádit a blbnout. Dokážete třeba stejně jako já pořádně zatleskat? Nachystej, počkej, ať řeknu teď. Nachystej si ruce, přitaj na teď, pojď. Hustý, jak to, že vám to tak jde? Já, no, co má Klaudínko? Super, ty budeš roboty spravovat bez vás. Tak pozor, ale kluci a holky, jak to, že vám jde tak to tleskání, co? Já už vím, vy už vlastně končíte tady teď školní rok ve školce a vás to za celý rok paní učitelky naučili. Tak zkusím něco těžšího, to vás možná nenaučili. Dokážete stejně jako já třeba pořádně zadupat do země? Počkej! Ať řeknu teď! Peckové, co pak já jsem Jirka Sirka pro srandu králíku? Přidám se! Pozor, teď! Pořádně! Stop! Já jsem popleta, já jsem málem, my jsme tady málem spolu zbořili celou školku a kdybychom dneska řádili a blbuli. A hlavně, kdybychom dneska odpasovali ty školáky. Utíkej, tak utíkej, chodem, ať z náhody není nehoda. Mámko, jdeme čur, no tam asi ne, na záchod, Klaudínko. To nevadí, jsme tady doma, tak pozor, a kluci a holky, protože mám jde tleskání, protože mám jde i dupání, tak já jsem vymyslel něco ještě lepšího. To vás totiž ve školce neučí, to paní učitelky nemají rády. Dokážete stejně jako já pořádně zakřičet? Připravpačej! Prckole, já jsem teprve řekl, připrav se! A řeknu teď! Připrav se! Pozor, teď! A já mám nápad. Ještě než vás rozdivočím, tak my začneme tou slavnostní událostí. Já pozvu paní ředitelku, nebo paní učitelku, ale co na ní může být, pojďte za mnou. Já vám předám mikrofon a vy samozřejmě musíme se zeptat, jestli tady opravdu vám povolíte dneska řádit a blbnout na 100%. A ještě určitě máte nějaké organizační informace pro dospěláky. 100% vám to dovolím. Piu, piu, piu. Těšíte se? Ano! My taky moc. Tak mě teda dovolte vás tady všechny přivítat. I když teda sluníčko nám dneska opravdu bude až moc přát, ale jsme za to rádi. To jsme rádi. Tak jo. Tak je to tady, konec školního roku. Já mám takový pocit, že před pár dny jsme začínali a už je zase konec a prázdniny jsou opravdu už za rohem a klepou na ta pomyslná vrátka. Těšíte se na prázdniny? My už taky. No a počkat, paní učitelko, toto všechno dneska budeme pasovat na školáky. Ne. Vám tady nikdo nezůstane ve školce, co budete dělat celý rok pak? To by jsme byli moc smutní, kdyby tady někdo nezůstal. Ale to vypadá, že ještě někteří tady zůstanou, že jo? Někteří tady ještě pár let pobudou. Tak jo, tak než se vrhneme do samotného pasování, tak my jsme si pro vás připravili na začátek takový malý prázdninový taneček, který bychom vám rádi ukázat. Tak já poprosím naši děti, ať si tady stoupnou. Předškoláci, přípravka se posadí na ty lavičky. Naši děti se otočí na maminky a ukážeme jim, co jsme si nacvičili, jo? Čau, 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 čau
Vesnice je v pohodě, brambory jsou v řádku, kočna hlídá kuřata, říčka stýká na les, nepij, když si kuřáta, to se radši na les. Stovky, kde se berou nový, zavrtej se do fůrky, budeš hodit senem, zavážíš-li opůrky, přidej kopr s křenem. Krásnými tu babiši, krásnými čeká, na Moravě, krásné jak holubiči na horodí střeká. A na dědinu školní rokem se těžá, nastanou. Tak jo, tak doufám, že jsme vám takovým malým tanečkem udělali radost. A teď už teda poprosím, aby naše děti, které budou dneska pasované na děti přípravné třídy, se tady za mnou nastoupily. Já si je zavolám. Bude to Natálka Leničková. Tak Natálko, pojď, já si pomůžu. Tak. A Dámek Vašíček. Aďo, k nám pojď. Marianka Svobodová. Ta má krásné šatičky taky. Izabelka Korbulová. Jituška Říhová. Tereska Fousová. A to je všechno. Zbytek dětí poprosím, aby se posadilo na lavičku. Posaďte se, Klaudinko, posadit. Tam. Tady máš místečko. Vidíte, můžete i tam si sednout, že to máš místečko. Ten polštář je tam proto, kámo, Áďo, aby si tam mohl lehnout a zdřívnout po obědě. Já jsem zapomněla na Ryušku, vidíte to, já tady ani nevidím, tady. Ryuško, za náma, pojď. Ryuško, pojď za náma. Tak. Tak, tady se stoupni třeba někde. Jo? A paní učitelko, řekl jsem to správně, ty jsi Adam? No. Řekl jsem správně Adámkovi, on se ptal, na co je ten polštář, že to je na zdřímnutí, tak utíkej si lehnout, nebo ne, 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 ne. Chci si zdřímnout? Na co bude ten polštář, paní učitelko? No na to, abych vás pasovala. No jo, tak prckové, tak to je jednoduché. To si zahrajete na prince a na princezny, tak si na ten polštář kneklete a paní učitelka vezme meč a setne vám hlavu. Ne, ale vás bude pasovat na rytíře, snad si vás nesmete s drakem, že jo? Tak. Bude vlastně tak dlouho čekat. No, já už se počekám. Tak, Natálko, pojď si pokleknout. Neboj se před paní učitelkou, krásně šikulka, jako oblivná princezna.
a zatleskáme velké předškolačce Natálce. Tak. Dalšího, kdo budeme pasovat na velkého předškoláka, je Adámek Vašíček. Vašíku, lehni. Ne, klekni. No, a z Adámka je opravdický velký předškolák. Velký potles pro Adámka. Jupi, jupi, jo. Další kamarádkou, kterou budeme pasovat, je Mariánka Svobodová. Mezi další předškoláky budeme, jo, pardon, zatleskáme ještě velké předškolačce. Jsem popletá. Ještě vidíš a pak... Tak, dalším, koho budeme pasovat na předškoláka, je Izabelka Kordulová. Tak zatleskáme naší velké kamarádce předškoláčce, kterou jsou zodpovědnosti holky. A další, koho budeme pasovat na předškoláka, je Gituška Žíhová. Gituško, poklekni před paní učitelku. A z normální holčičky ze školky je teď velká předškolačka ze školky. To je padací medaile. Tak. Velký potles pro školačku Gitušku. Tak stoupněte si zase vedle sebe, ať potom můžeme udělat velkou fotku. Další pasovanou předškolačkou bude Tereska Fousová. Tak, a máme tady další velkou předškolačku. Jupi, jupi, jo. Tak, další předškolačka je Riuška Ingrová, nebo teprve bude. Tak, velký potlesk pro další naši předškolačku. Super. A já bych si ještě k sobě ráda zavolala naše kluky Bezuchovy, Filipka a Kubíčka. Kluci, pojďte za náma sem. Kubíček a Filipek. Tak opočte se dopředu. To jsou kluci, kteří budou už taky předškoláci, ale naši školičku opouští a jdou do svého rodného města, do Vracova, užít si ten poslední předškolní rok, ale my bychom se tady s nimi také rádi rozloučili a popasovali. Naštěstí Vracov je kousek, tak se potom můžete sem chodit, kluci, pochlubit, jak vám to v té předškoličce jde. Takže pasujeme nejdřív Filipka Bezuchu. Já jo, pojď za mnou. Tak, už i z Filipka je velký předškoláček. A ještě odpasujeme jeho vrážku Kubíčka. Tak, a tady je pro Kubíčka. Tak Kubi, ještě tebe. Toto to nebude. Pojďte předu. Pardon. Co se
Tak, velký potlesk pro Filipka a Kubíčka. To jsou opravdu ti předškoláci. A já teď poprosím paní učitelky, aby si stoupili za svýma předškoláčkama a uděláme vám společnou fotografii. Bych teďka je velice ráda poprosila děti z přípravné třídy, ale poprosím je, aby teďka seděli všichni. A já si se budu postupně volat. Jak se popasujeme, tak se tady zase všichni postaví. A pak máme to překvapení pro rodiče. Takže si myslím, že se můžeme vrhnout na první dítko. A já už vím, že to bude Emička Bábíková. Tak ji poprosím, aby přišla za mnou. Na předškolačku. A je to. Jaké to bylo? Normální, že jo? Tak další pasovaný předškolák na školáka bude... Filipek Hilš. Tak a můžeme Emičce a Filipkovi zatleskat od tohoto okamžiku, od těchto prvních vteřin. Jsou poprvé opravdovými předškoláky. Vy jste ty knížku. Filipku, počkej, tuto si vedu knížku a pastelky jsou tvoje. Tak a teď to bude správně. Tak a já poprosím Kubíka Hofingera. Tak a velký potlesk pro školáka Kubíka. To je pofr, co? Kubík, kdo by to řekl? Přes vteřinou byl ještě předškolák a teď už jsi školák, wow. Tak, paní učitelko, zavoláme koho dalšího? Tak jako dalšího si zavoláme Adámka Ingra. A je to k neuvěření, ale už i od tohoto okamžiku je od Adámka velký školák, kterého přivítáme potleskem. Jupi, jupi, jo. Tak a teď bych poprosila Matyáška Ivna. Maty, poběž poklekni před paní učitelku. A ty Matyáškovi můžeme zatleskat do těch prvních kroků do školy. A teď to je teda velké překvapení, milé děti. Jako další je tady Jiřík, tak já jdu. Nebo to já nejsem já. Ne, to je Jiřík Kouřil. Tak to je můj správný kamarád Jiřík. Tak Jiříku, vem to za mě, prosím. Já kdyby měl jít do školy, to bych musel několikrát propadnout, kámo, to ne. A je to tady. Potlesk pro školáka Jiříka. Tak, teď tady máme druhého Matyáška a bude to Matyášek Ondriska. Maty, pojď. To je dobře, počičí. Škola. Příde. Tak, paní učitelko? A máme tady... To spravíme. A je to. Tak, za náma přijde Ondřej Papírník. Ondro, poklekni.
velký potlesk pro školáka Ondru. Teď přijde na řadu holčička a bude to Viktorka Pernegerová. Pojď, Viktorka. Tak velký potlesk pro školačku Viktorku. Ta se vystajovala i podle stohy. Aha, jako na mis. A teď si vyzkoušíme paní učitelku Jitušku, jestli někoho budeme pasovat teď. Vím. A bude to Elenka Šmídová. Správně, je to tak. Eli, pojď za náma. I pastelky jsou padací. A samozřejmě i Elenku musíme přivítat potleskem do řádu školáků. Tak, před vámi teď stojí 10 školáků, ale do přípravné třídy chodí 13 dětí. 3 děti se mnou zůstanou ještě v přípravné třídě. Ale já bych na ně nechtěla zapomenout a chtěla bych se sem taky zavolat. A bude to Lilianka Nováková, Rozárka Košecká a Natálka Ingrova. Pojďte za náma, holky. To je gej. Pojďte za paní učitelkou. Tak, poprosím paní učitelky, aby šli za svýma žáčkama. Tak, rodiče, nachystejte si foťák. Zesilíme, to slyšíte. No super, vy jste šikulové. A kdo umí, tak přidá. Prázdnina půjdu do školy.
bylo překvapko. Ne všem, my bychom rádi všichni poděkovali paní učitelce jménem předškoláku, tak mám tady takovou pomůcku. Tak. Takže, milá paní učitelko, děkujeme vám za dny plné učení, her, radostí, nezapomenutelných zážitků, za vaši trpělivost, z jakou jste nám věnovala, i když to s námi nebylo vždy jednoduché, tak i přesto jste nás každý den vítala s otevřenou náručí, laskavým úsměvem. Naučila jste nás spoustu nových věcí, připravovala nás na školu, která nás brzy čeká a dokázala utřít slzíčky ve chvíli, kdy nám bylo smutno po mamince a nedařilo se nám. Stala jste součástí našeho krásného dětství. Vždy budeme na vás vzpomínat, vaši předškoláčci. Děkujeme. No, rádio, paní učitelka, budu chtít ještě mikrofon jednou. Maminka nám ho zebrala. Já moc krát děkuju rodičům. Chtěla bych zároveň ještě moc poděkovat dětem za jejich práci, jak celý rok pilně pracovali. I samozřejmě za to, jak celý rok krásně zlobili, protože to k tomu samozřejmě taky patří. Takže bych jim strašně moc chtěla poděkovat a chtěla bych jim popřát hodně štěstí v první třídě, aby se jim dařilo. Chtěla bych poděkovat taky rodičům. Chtěla bych poděkovat paní Novákové, paní Žalčíkové za hračky, které nám dali do školky. Chtěla bych poděkovat manželům Indrovým, Kamilu a Marcele, nevidím Marcelu, za to, že jsme mohli přijít k ním domů a podívat se na zvířátka, takže moc krát děkuju. Dál bych chtěla poděkovat, jestli třeba hlas, manželům Kordulovým za krásný fotokoutek a paní nebo manželům Šmídovým, nevidím je, ale chtěla bych strašně moc poděkovat, protože byli strašně velkou pomocnou rukou mě a mě zatřepe hlas, takže se moc omlouvám. Děkuju moc krát. Tak, kluci a holky, a teď už se můžete utíkat pochlubit rodičů, jakou máte krásnou šerpu, jakou máte knížku. Samozřejmě jste slyšeli, školáci, že tady pro vás připravili fotokoutek, ve kterém si vás rodiče můžou vyfotit. Jo, a paní učitelka... Ramena, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, palce, a vyskočte hvězdám, jupi, jupi, jo, zatleskáme si, pojď, uděláme atmosféru. Super, všichni volant a řídím doleva, a otočka doprava, a pozor na trášku, hlava, ramena, hlava, ramena, otoč se a vyskoč ke hvězdám. Jupi, jupi, jo. Ruce v bok a tancujeme polku. Pata, špička. Druhá noha, pata, špička. A pozor, utíkáme. A běžím doprava. Polevám a zpátky. Hlava. Super. Otoč se. A vyskoč ke hvězdám. A jdeme cvičit. Žes. Žes. Makej. Zadhe. Toto je bazén. Plaveme. Lupi, lupi. Oh, plaveme. Slyšej. Super, kámo. A hlava. Ramena. Hlava. Ramena. Otoč se. A vyskoč ke hvězdám. Hoci, hoci, a teď budete zpívat. Opakujem po písničce. Pozor, pořádně na hlas. A vy? Oh, oh, oh.
kamarádi, pojďte! Ještě víc! A teď nejvíc! Tancujeme robota! Umíte robota? Super, zkus to! Vy jste úplně super roboti! A co ty děláš? Já jo, co pak ty jsi robot? Ty jsi jak ta panenka na klíček, to si pamatují rodiče. Koukej na kluky a holky, jak jim to je. Hlava, ramena. Hlava, ramena. Otoč se. A vyskoč ke hvězdám. A ještě je to urychlej. Hlava, ramena, kolena, palce. Otoč se. A vyskoč ke hvězdám. Jupi, jupi, jo. A ještě jednou rychlej. Ramena. Hlava, ramena. Otoč se. A vyskoč ke hvězdám. No jo, já jo.